Konkurence je stále větší a větší, soupeři jsou odolnější, rychlejší a tvrdší. Cesta za vítězstvím je náročnější. Vrcholový sport se posunul na úroveň, kdy o výhrách a porážkách rozhodují maličkosti, každý detail. Poctivě a tvrdě trénovat už prostě nestačí, je potřeba zaměřit se i na další složky, které dokáží zlepšit výkon. Sportdecking je komplexní přístup k přípravě sportovce, který kombinuje 4 základní oblasti sportovní přípravy, a to je trénink společně se stravou, s regenerací a s mentální přípravou. Tady je důležité si uvědomit, že všechny tyto 4 oblasti jsou navzájem propojeny a ovlivňují se. To znamená, že já začnu pracovat na jedné této oblasti, tak to ovlivní tu oblast další. Akorát ta praxe je dneska taková, že trochu si říct 80–90% je to v tom negativním módu, kdy, řeknu příklad, hráč má skvělý trénink, po tréninku nejí nebo se špatně nají a to ovlivní jeho regeneraci negativně až o 80%, což není málo. Dnešní vrcholový sport, co se budeme vykládat, je hodně o biznise, zároveň jsou mnohem větší tlaky na hráče, oni mají mnohem víc zápasů, víc tréninkových jednotek ze strany rodičů, ze strany trenérů a hlavně je tam větší konkurence. A i ty tréninkové metody už jsou tak vypilované v dnešní době, že dneska někde v nějaké vesnici, když to přeženu, se trénuje podobně jako někde v Kanadě v nějakém vyspělém klubu a ty možnosti už jsou vysoké v tom tréninku. A tím pádem se to posouvá a bude čím dál tím víc posouvat právě do té komplexnosti a především stravy, regenerace a do té mentální přípravy. Tréninky i tréninkové metody jsou téměř na limitech. Odborníci tvrdí, že tréninky se na vyšší úroveň posouvat už nebudou. Snaha o zlepšení výkonnostních limitů ale zůstává. Proto je potřeba, aby nebyl perfektní jen trénink, ale je potřeba myslet i na vyváženou stravu, dokonalou regeneraci, které spolu úzce souvisí a samozřejmě také na psychiku. Nějakou dobu jsem žil v těch vyspělejších hokejových zemích, jako je Amerika, Kanada, tak tam už malý hráč vyrůstá s tím, že je ovlivňován, hele, tady trénink, ale k tomu automaticky patří správná strava, regenerace a v některých případech i takovéto pozitivní koučování, když jsou to prci, tak tam to úplně není tak jako důležitý. Každopádně už to berou automaticky, že trénink není jenom o tom fyzičnu, ale i o stravě a o správné regeneraci. U nás často se setkávám s tím, hele, my jsme to dokázali na rohlíkách, tak ty taky, ale tohle už dávno neplatí a ten trend je úplně někde jinde. Vrcholový sportovec a mnohdy i jeho trenér si jen těžko uvědomují, že trénink, regenerace, strava a psychika spolu velice úzce souvisí. Trénink bude to nejdůležitější, každopádně jsou to určitý skládačky pucle, které když se dají dohromady, tak právě vytvoří takový ten synergický efekt, kde opravdu, když k tomu tréninku přidám správnou regeneraci, správnou stravu a takovou tu pozitivní psychologii, tak toto hráče může dostat úplně někam jinam. My tady máme tisíce sportovců, nejenom hokej, ale obecně, kteří museli skončit kariéru třeba v 15, 18, 25 letech právě kvůli špatné regeneraci, špatné stravě, ale to si nikdy nedozvíme. My vidíme jenom ty úspěchy a tam často slýcháme, hele, on prostě nic moc neregeneruje a podívej se, jak je dobrý. Ale to jsou takový ty slepý argumenty, každopádně ten trend je se dostávat někam jinam a ta komplexnost je strašně důležitá. K Vítkovi jsem se dostal vlastně přes doporučení jednoho brankářského trenéra, no a spolupracujeme spolu nějak půl roku přibližně. Nejvíc mi to pomohlo, já jsem byl hodně často nemocnej a teď se to jako zlepšilo, ta moje imunita. Přibral jsem, zesíl jsem, bych řekl, no a hlavně jsem se dozvěděl, že mám třeba nedostatek kvalitních tuků a takovýhle, takže jsme to všechno doplnili s Vítkem. Je to dobrý. Sportovci mnohdy už velké tréninkové dávky nezvládají, jsou unavení, vyčerpaní, podráždění, psychicky labilní. Tohle všechno se negativně odráží i na výkonech. Jejich tělo nestačí obnovovat síly a důvod může být prostý. Špatná strava, která neumožňuje kvalitní regeneraci. Větší intenzita v tréninku je pak k ničemu. Čím menší dítě, tak samozřejmě ta strava a i ta regenerace nemusí být tak přísná, ale aspoň ovlivňovat kousek po kousku, protože to jsou ty skládačky, které potom je 20–25 jádů do zahraničí. Já vím, co je to bílkovina, co je to tuk, já vím, co je to regenerace, co je to chladná voda, co je to kryoterapie, chápu, co to dělá s mým tělem a to je to nejdůležitější, aby aspoň ti hráči, když se bavíme o těch nejmenších, aby to vnímali, že to není jenom o tom tréninku, ale že tam ta regenerace s tou stravou strašně důležitá. Pokud od sportovce, potažmo od hokejisty požaduje trenér optimální výkon, musí mít na paměti, že ho dostane jen od správně motivovaného hráče ve výborné fyzické i psychické kondici, který se správně stravuje, správně dýchá a je také dostatečně zregenerovaný. Za mnou chodili sportovci, kteří byli v reprezentaci, ale byli takový unavení, bez nálady, měli často chutě na sladký, byli častěji nemocní, i podráždění psychicky, měli častější zranění a tak celkově jako bez
bez takové životní energie. A když vidím biochemii krve, složení těla, tak i ten zdravotní stav, tak člověk si uvědomí, že ono to je strašně moc o té regeneraci, o správné stravě, protože vemte si, že tělo to je jak lidský motor. A v dnešní době, když se podíváme na ty malí, tak oni jedou 120 km/h a ten motor má zařazenou 2. Takže to řve, je to ve velkých otáčkách a lijeme tam nekvalitní olej. A to je přesně o tom, že to není jenom o tom fyzickém tréninku, ale když zkombinuju k tomu správnou regeneraci a správnou stravu, tak je to úplně to nejlepší, co můžu udělat.